Nilboší se trenérem několika hvězd světových. Co je klíč úspěchu? Co děláš jinak? To dělám jinak. No, asi mám trošku štěstí v tom, že mám opravdu velký talenty. Myslím si, že co je hlavně poslední, když prostě trénuju, dal by se říct, prostě 10 vrcholových profíků, tak nikdy se nestane, že by dva profíci dostali stejný tréninkový plán. Každý prostě sportovec je jiný, pro každého to dělám individuálně. Jediný prostě trošičku, když jsme dohromady jeli na soustředění v lednu, v únoru, v lednu na běžkách v Čechách, v únoru na Kanárech, na kole, tak tam se ještě dá otrénovat prostě v té velké skupině dohromady, plus minus je to samý, ale čím více blíží závody, o to víc jsou ty tréninkové plány prostě individuálnější. Prostě ta individualita. A tohle si myslím, že je hodně důležitý pro naše posluchače. Já jsem si díval na zpětný vazby těch světových hvězd vytrvalostního sportu, triatlonu, když se tak můžu říct. A když píšou zpětnou vazbu Lubošovi, tak často tam zmiňují právě tu individualitu. Jak je to pro tebe důležitý a jak jakoby to selektuješ, vidíš nějaký slabý stránky, makáte na nich, dá se to nějak tak říct, jak to poznáš? Možná tam budu mít i já ze své strany prostě malinko nějakého talentu, že prostě vycítím, co každý ten sportovec potřebuje. Se s ním a prostě ten Sebastian u mě teďka vlastně trénuje už 11 let, Andy Böcher 6 let. Prostě to už je prostě strašně dlouhá doba, že už to ani není na úrovni prostě trenéra sportovec a na úrovni prostě dva kamarádi. A jako dva kamarádi člověk z těch lidí dostane mnohem víc informací, ať už se to prostě týká, jak prostě proběh ten trénink, jestli to bylo prostě dobrý, špatný, jak prostě to funguje zrovna prostě v rodině, co dělá manželka, co dělá děti, co dělá přítelkyně. Tam prostě dostanu takovou hromadu informací, že pak prostě ten tréninkový plán pro ně můžu udělat i úplně doopravdy individuálně.